Dneska si uděláme mazanec bezlepkový. Tady mám, prosím pěkně, na namíchanou mouku. Mám tady šer a jizerku. Když takhle tady trošku zvednu, tak tady ze spodu vidíš, ta bělejší je šer a tady je jizerka. Mám tam, prosím tě, 120 gramů šeru a zbytek jizerky, prostě 250 gramů mouky. Tak, budu potřebovat dva žloutky, 15 gramů kvasnic, 50 gramů cukru, 50 gramů takhle rozpuštěného másla, 250 ml mlíka, mandle nahoru na posypání, rozinky a špetka soli. Špetku soli to už si dám takhle rovnou k těstu, teda k té mouce, citronovou kůru a jeden vanilkový cukr. Takže to si dám taky takhle k mouce, vanilkový cukr, tady tu citronovou kůru a musím si ohřát mléko. Tady k těm kvasnicím dám takhle trošku cukru. Zbytek cukru dám do té mouky. Vezmu si tady takhle tu promíchanou mouku. Dám ji takhle k těm kvasnicím. Teď si do té mouky, kterou si takhle promíchám teď s tím cukrem, tak si tam dám ty dva žloutky. To máslo. A jak mi vzejde kvásek, tak tam dám ten kvásek a vypracujeme si to těsto. Samozřejmě to už mám dané v té míse, že mi to bude vypracovávat robot. Tak, otevřeme si tu cihlu. Jo, co jsem vám chtěla říct s tím grozinkám, tak ty tam prostě nasypu do toho těsta a já je jakoby nepředmáčím, jo. Takže si tam dejte hrozinek, kolik chcete. A jdeme si ohřát to mléko, uděláme si ten kvásek. Tak, když mám to mlíčko ohřátý, tak si takhle jakoby rozdělám trošku ty kvasnice. Tak a zaliju je tím mlíkem. A necháme si vzejít kvásek. Tady mám nasypanou tu citronovou kůru, jo, a potom to všechno hezky propracujeme. Tak, doufám, že nám kvasnice hezky vzejdou a zbytek toho mlíka nalijeme potom do toho těsta. Tak, podívej se, jak nám hezky vzešel ten kvásek, takhle. Tak ho tam takhle nalijeme. Vyškrábnu si tam ten cukr, zbytek té mouky. Tak nalijeme si ho hezky takhle k tomu těstičku nebo k té mouce. Tak a takhle ještě tam, prosím tě, do toho přidám tu gumu xantanovou, asi takhle na špičku lžičky. Tak a zalijeme to zbytkem tady toho teplého mlíka. Čili 250 ml mlíka. No a necháme vypracovat náš robot krásný těstíčko. No a protože ještě než to dáš do té mašiny, jo, aby se ti to hezky jakoby promíchalo, já jsem si to promíchala teď takhle rukou, a podívej se, jak je to řídký, tak jsem se ještě rozhodla, že to víc jakoby to těsto zahustím, jo. Takže tam dám jednu lžičku psyllia. Ono to pak zůstane takový krásně vlažný, hladký. A dáme tam ještě jeden, dvě polévkové lžíce mouky. A teď, jak to takhle mám, tak teď nechám to promíchat ten robot. Takhle přesně vypadá to těsto, jaký jsem chtěla mít. Takže si ho, nesmí to být ani tuhý, ani řídký, jo.
Takže přesně takhle. Tak a jak to takhle máš, tak ho takhle ještě jakoby prodělám. A obsypu ho moukou jizerkou. Sundám si to takhle z těch stran. A zasypu ho trošku tou moukou tady. A nechám ho vykynout takhle. Tak ho takhle mám, tak ho tady zase z druhé strany takhle jako předělám, jo. Aby to prostě bylo jakoby taková kulička, aby se mi prostě vytvořila. Tak, jak ho takhle mám, podívej se, že je to opravdu krásné těstičko. Tak, tady mě právě točí ta mouka a to chci dát takhle nahoru. Tak ho nechám teď teda vykynout, necháme to těsto v klidu. Vykynout na asi dobrý půl hodiny, jo. Neli hodinu, uvidíte, jak vám to bude kynout, jo. Podíváme se, za hoďku se podíváme, jak to těsto vypadá. A já si myslím, že to bude dobrý. Konzistenci má dobrou, takže prosím pěkně, teď to necháme vykynout. Tak, už do toho nebudu dál zasahovat. Ještě to takhle trošku posypu tou jizerkou, protože to stejně potom musíme jakoby propracovat to těsto, tak teď se mi to hezky odlepilo. Jsem to chtěla akorát prostě protočit. Tak. Jo. Úkol splněn. Teď to necháme kynout. Teď, když nám takhle těstičko, podívej se, jak nám krásně vykynulo, tak tady mám nachystanou dortovou formu s pečícím papírem. A to těsto si teď dám takhle na pracovní plochu. Tady mám takhle trošku ještě ty mouky, tak to tady všechno takhle vysypu. A jenom ho lehce, tady mám nějakou rasu, jenom ho lehce a takhle jakoby rozdělám, jo, popřiválím takhle trošičku. On se takhle jako blbě s tím pracuje, ale takhle si z toho udělám ještě jednu kouli, jednou jako by propracuju. A jak to takhle mám, tak ji dám do té formy s tím dortem. Tak a nechám to ještě jednou. Přikryju to utěrkou. A nechám to ještě jednou vykynout. Takže nemusíme spěchat, takových dobrých 30 minut to ještě nechám takhle stát. Tak, podívej se, jak nám ještě jednou krásně vzešel. Teď si vezmu tady z těch dvou žloutků, co jsme tam dali, tak tady mám ještě zbytek bílku, takže ho takhle potřu a posypu těma mandlema a dáme ho péct. Troubu mám vyhřátou na 180 stupňů. Tak. Já si myslím, že praskne sám, že ho nemusíme ani nějak nařezávat, ale jako správný mazanec si ho teda takhle jako nastříhnem. Tak. No a posypu ho těma mandlema a dáme to péct. Tak. Takhle vypadá náš mazanec po 40 minutách pečení, jo. Takže já si ho teď vytáhnu nějak něčím. Dívej se, je opravdu hotový, ze spora, ze zhora. Tak dám si ho tady na mřížku vychladnout, no a zakrojit. Tak jo, to by bylo moje pečení bez lepku, takže já doufám, že se vám to taky takhle povede. No a u příštího videa zase čau.